Dobrý den, doufám, že mě slyšíte. Vítám vás u dnešního webináře zaměřeného na tvorbu a používání uživatelských přípojů. Tato funkce je součástí Advanced Toolů již od verze 2013, ale zdá se mi, že je uživateli poněkud opomíjená a doufám, že budu se snažit, aby se to po dnešním webináři aspoň trochu změnilo. Je pravda, že tato funkce uživatelských přípojů nenabízí tolik možností jako standardní přípoje ze správce, ale myslím, že jako doplnění chybějících nastavení těch standardních přípojů to funguje dobře. Určitě se vám již stalo, že přípoj z knihovny neobsahoval nastavení, které jste se přáli, a bylo nutné ho doplnit například dalšími úpravami. Takže a na to právě se dá použít ten uživatelský přípoj. Takže já začnu tím, že si vytvořím například přípoj trubka. Tak. Trošku si ho přizpůsobím. Vložím výstuhy. Tak a teď dejme tomu, že bych chtěl zkosit tyto rohy, ale přípoj prostě tuto možnost nenabízí. Takže si je tam dodělám ručně. Tak, nyní, když budu chtít skopírovat tento přípoj podle předlohy, tak se mi to samozřejmě povede, ale ty úpravy tam nebudou. Takže se vrátím zpět a použiju ten náš uživatelský přípoj. Všechny příkazy, které se týkají uživatelských přípojů, jsou na Advanced Tool paletě v záložce uživatelské přípoje. Je tady ikona pro vytvoření uživatelského styku, takže příkaz spustím. Nyní mám vybrat metodu definování přípoje. Ve zkratce jde o to, kolik nosníků se setkává v tom daném přípoji. Buď je to jeden nosník, přípoj na konci, případně je to jeden nosník s přípojem někde uprostřed. Tam pak musím definovat ten vkládací bod, kde budou ty objekty. Nebo jsou to dva nosníky, což je náš případ, případně tři nosníky. Tak, vyberu dva nosníky. Nyní mě Advanced vyzývá k tomu, abych vybral vstupní nosník 1, druhý nosník. Objevil se dialog, kde si přípoj pomenuju, například trubka úpravy. Nyní musím vybrat všechny objekty, které se v tom daném přípoji objevují. Je to jedno, jestli jsou to jakékoliv objekty z šrouby, plechy, přípoje, může být i víc přípojů. Tak.
Když tak, ještě se zapomněl říct dotazy, když tak zodpovím na konci nebo v průběhu. Tak, musím vybrat ty objekty. Tak, tady je tady ovladač situací, kde nepřišel jsem na žádnou jinou funkci, než že vyberu obrázek, který se tomu nejvíce podobá. A dále to můžu specifikovat, jak mě Advanced Steel vyzve k tomu, abych zadal tento nosník. Takže to nebo trubka 1. Trubka 2. Tak. Tím mám uživatelský přípoj vytvořen. Nyní pomocí ikony tady vložit šablonu přípoje, ten přípoj mohu znovu vytvořit. Tak vidíte, že tady jsem objevil. Vyberu jednu trubku, nemusím potvrzovat mezerníkem, rovnou vybírám druhou. A vidíte, že uživatelský přípoj se mi vytvořil jako samostatný, nebo jako složení z toho samotného přípoje z knihovny a těch úprav, které jsem tam dodělal. Tak. Vlastně ten vzor toho uživatelského přípoje a ta jeho kopie spolu nejsou nějak propojeny, takže já bych tady ten přípoj klidně mohl smazat a tento by se mi nezměnil. Nejsou nějak propojený od té chvíle, co byl vložen, tak už spolu nějak nekomunikují. Byl tady dotaz, jestli se dá ten uživatelský přípoj použít pouze jenom v tomto DVG nebo v kterémkoliv. Tak, abyste to mohli použít v kterémkoliv budoucím modelu projektu, je potřeba tento uživatelský přípoj uložit do složky Advanced Steelu. Ukážu na Program Data, Autodesk, Advanced Steel 2016, Shared, Connection Templates. Pokud máte DVG s uživatelským přípojí uložené v této složce, tak je přístupná z kteréhokoliv nově vytvořeného DVG. Takže já to uložím. Nyní se přesunu do jiného výkresu a zkusím vložit. Tak vidíte, že tento přípoj tady je připraven. Vyberu. Tak a je vložen. V tuto chvíli, když já budu chtít změnit vlastnosti tohoto přípoje, tak ať už přejdu do dialogu vlastně toho přípoje trubka, případně kdybych chtěl změnit tu úpravu, tak to nelze. Musím to tady aktivovat pomocí zatržítka, povolit modifikace objektu. Dále tento uživatelský přípoj můžeme dál s ním zacházet jako s ostatními přípoji, můžeme vytvořit jeho kopii, buď pomocí příkazu vytvořit podle předlohy, případně vytvořit ve skupině. Takže si to ukážeme. Vyberu spojovací objekt. Jedna trubka, druhá trubka. A vidíte, že přípoj se vytvořil. Teď, když dejme tomu tady v tom řídícím přípoji změním třeba tloušťku plechů, tak vidíte, že ta tloušťka se změnila i tady. Tak.
Uživatelské přípoje můžu, jak jsem říkal, vytvořit z kteréhokoliv nebo z kterýkoliv objektů Advanced Steelu. Takže tady mám ručně vymodelovaný přípoj takých stropnic k vazníku. Tak, použiju zase ten náš příkaz vytvořit uživatelský styk. Tentokrát vyberu metodu se 3 nosníky. První, druhý, třetí. Tak, pojmenuju. Vyberu objekty toho přípoje. Do toho výběru následného už nemusím zahrnovat ty nosníky, které už jsme vlastně vybrali předtím. Tak, zase vyberu obrázek. Tady vazník. Vaznice 1. Vaznice 2. Tak, nyní musím DVG uložit, aby se mi nově vytvořený uživatelský přípoj vlastně byl dostupný i v tady tom druhém výkresu. Takže vidíte, že mi tu přibyl. Tak, vyberu vazník, vaznice 1, vaznice 2. A vidíte, že přípoj se bez problémů vytvořil. Nevýhoda toho, že je to vlastně z těch manuálně vytvořených objektů Advanced Steelu plechů, je to, že když já například trochu budu manipulovat s tou vaznicí jednou, tak vidíte, že se to bohužel nepřizpůsobí. Pro tyhle případy tady vývojáři, přepnu se zpátky, připravili takové příkazy pro takový menu přípoje, říká se tomu cihly, díky kterým můžete vlastně ty uživatelské přípoje vytvořit více přizpůsobitelné. Takže já to tady ten přípoj znovu vymodeluji pomocí těchto cihel, jak se jim říká. Tak nejdřív použiju plech podél pásnice nosníku. Vyberu referenční bod tady. Nastavím kolmo. Upravím vlastnosti. Tak. Tak, vytvořím svar. Nyní vytvořím plechy na těch vaznicích pomocí příkazu plech podél stojny. Opět s referenčním bodem. Tak. Druhá strana. 50. Tak, nyní tento plech oříznu podle tohoto. Tady má být 190, tak. Ještě
plech z druhé strany. Opět tento plech oříznu podle druhého. Jo, tady ještě doplním svar. Stejně tak i u toho prvního. Tak, nyní ještě mi tady chybí doplnit šrouby. Nebudu používat tady šrouby z pásu karet objekty, protože ty se vkládají podle souřadného systému a nepřizpůsobily by se mi, kdybych změnil ten nosník. Takže použiju tady šrouby na plech z té karty uživatelské přípoje. Vyberu plech, připojený nosník. Tak, nyní nastavím rozteč, odsazení. Tak, ještě na druhé straně. Tak. Nyní mám přípoj vytvořený, takže nebo vymodelovaný, teď si ho musím vytvořit uživatelsky, jak jsem to dělal předtím s tím původním. Tak. Vyberu objekty, jmenuji. Tak, vložím. Nyní se opět přesunu do toho druhého výkresu. Vložím si ten nově vytvořený přípoj. Tak. Ať si můžu vyzkoušet, že přípoj je schopen reagovat například na změny polohy nosníků. Vidíte, že to funguje podobně jako ty přípoje z knihovny. A to využití je daleko lepší při použití těchto cihel, než při manuálním modelování pomocí plechů a jednoduchých plechů a šroubů nebo případně dalších věcí tady z pásu karet. Takže to je vše, co jsem měl pro dnešek připraveno.